Mé jméno je Lukáš Venclík a budu vás provázet seriálem rozhovorů s českými odborníky na prevenci kyberkriminality. Všechny díly si můžete poslechnout nejen v podcastových aplikacích Spotify, Apple Podcast a Google Podcast, ale i na YouTubeovém kanálu organizace KPBI. Kraje pro bezpečný internet. Vítejte u druhé části rozhovoru s Ivanem Števkem, odborníkem na kybernetickou bezpečnost v bankovním sektoru první části rozhovoru jsme se dozvěděli mimo jiné to, jaké jsou v současnosti nejčastější podvody na internetu, ale i to, co máme dělat v případě, kdy se sami staneme obětí a přijdeme o peníze. Tak já tady po druhé vítám Ivana Števka u nás v podcastu. Dobrý den. Uh, Ivane, já jsem objevil neuvěřitelný uh, žánr internetový a to je, jsou lidi, kteří trolejí ty podvodníky. Děláš tohle taky, když si uvědomíš, že tě někdo snaží se podvést, že se že so s tím chvilku hraješ tu hru. Jo, jako jsou, jsou lidi, vím o nich, který dokonce nejenom trolej, ale dokonce i podvedou ty, ty podvodníky zpátky, takže tak daleko až nezacházím. Ale, ale samozřejmě teď byly Vánoce, takže jsem prodával nějaké dárky na, na, na bazaru a. Z takové mé soukromé statistiky vychází, že v podstatě na, na jednoho reálného zájemce se ozvou tři až čtyři e, fejkoví podvodníci, takže v podstatě jsem mal dost prostoru k tomu, abychom e, si podobnou hru zahráli a, a rád rád s nima právě tu hru hraju, e, rád si s nima povídám v podstatě zjišťuju, jaké metody používají, kam až se jsou schopni dostat a, a minimálně, když, když s nima strávím ten čas, ten čas já, tak, tak pak vím, že, že aspoň o těch pár minut, co, co strávej se mnou, tak nemají čas na někoho, koho by mohli reálně podvést. Super. Co bych měl dělat, když prostě se podívám do výpisu z účtu a najednou vidím, že tam je stržená částka, po který nic nevím a nesedíme to? <tějí> tak nejdřív zjistit, jestli to není náhodou sobota ráno a nebyl jsem včera <tějí> někde ve v, v městě. <tějí> nebo, nebo, třeba jsem zapomněl odhlásit cvičící apku, protože to se mi reálně stalo, teďka jsem Jo, že propásneš ten konec toho zkušebního období a najednou... Jo, to se, to se taky, taky stává. alebo může se to stát, že, že různé aplikace mají free trial verze, které jsou po nevím, první měsíc mm, bezplatné mm. a pak nebo, nebo tři měsíce, nebo, nebo jsou tam různé ty časové období a, a pak vlastně nabehne ta platba, tak leckoho to, to může překvapit. Každopádně je vždycky, vždycky potřeba se na to podívat, jestli jestli je to něco, o čem, o čem vím, co, co nějak souhlasí s tím, jaké transakce jsem dělal. A pokud to je transakce, která mi nesouhlasí, která mi nezapadá do ničeho, co jsem vědomně dělal, tak určitě jsou dvě možnosti kontaktovat banku jako takovou, jestli s tím dokáže pomoct ale pak druhá, druhá možnost přímo kontaktovat danou společnost, která, která ty peníze strhla. Pokud se jedná o, o slušnou, slušnou společnost, která o, o, žádných podvodníků, tak, tak tam si to dokážete navzájem vyříkat a, a u, u, těch nejslušnějších společností si dovedu představit, pokud by se jednalo o právě podobný případ, že jsem měl něco tři měsíce zdarma a pak, hmm. jsem, pak jsem zapomenul, že, že si to odhlásit nebo a tu, tu danou službu nevyužívám jako takovou, tak si dokážu představit, i, že ty peníze pošlou zpátky. Záleží, jak, jak to samozřejmě mají nastavený v smluvních podmínkách, a většinou tyhle případy mají ošetřený, ale, ale, ale ty peníze se může stát, že, že pošlou naozaj zpátky. No ale co, když se nedohodnou a co, když je to třeba nadnárodní korporace, jako já nevím, Facebook nebo Apple, je vůbec nějaká šance se tady domoct v úzovkách spravedlnosti? Asi úplně, úplně ne, záleží to prostě případ od případu, o jakou částku jde, jaká to byla, byla služba jaká je to společnost tady, tady je to a, a zase i záleží jestli je, to, jestli je to tvoje chyba jako taková že to, to, to že si zapomněl, že ti po po troch měsících skončila nějaká free trial že to musíš začít platit není chyba té společnosti a, a nemusí ti nic vracet ve finále takže, takže tady je to tady je to čistě na tom daném případu jo ale tak třeba já nevím byl jsem na Airbnb e ten host řekl, že jsem mu tam něco rozbil, já s tím nesouhlasím, ale Airbnb si strhne 300 euro z mého účtu, tak jako když s tím půjdu do banky, tak předpokládám, že s tím nebudou pomáhat, protože to není jejich věc. Že? Ne, je to, je, to, je to jako jakýkoliv uh, hmm. jiný uh, obchod, uh, v podstatě business případ, to znamená, je potřeba si to řešit navzájem, ta banka jenom zprostředkovatelů té služby výměny peněz. Uh, a, a je potřeba se na tom domluvit s tou danou, danou společností. Jasně, děkuji. Objevuje se prostě tak jak jednou do roka informace o tom, že se někde e, prodává určitý množství karet, nebo že uniklo prostě, já nevím, miliony kreditních karet, tak tomu prostě odpovídající údaje. Jak je to možné, že se to vůbec děje, takhle obrovský úniky? No, děje se to ze dvou důvodů, a, a jeden z nich je. To o čem jsme už mluvili a je to ta naivita těch uživatelů jako takových a druhý důvod je ten, že kopa informací o uživatelích uniká i z, z těch společností jako takových nejedná se teda jenom o čísla kreditních karet, ale jedná se právě už o všechny typy citlivých údajů, to znamená eh, hesla k přístup alebo přístupové údaje k různým účtom, eh, rodní čísla, čísla občanských průkazů a podobně. To znamená, Internet a hlavně teda ten, ten černý trh je, je, je plný tady těch údajů, které si za dneska už celkem malé částky dokážete koupit. Je potřeba být k tomuto taky ostražitý, protože vy jako uživatel nemusíte v podstatě udělat nic špatně k tomu, právě abyste byl podveden. A je to, je to zase jenom další odpověď na tu otázku, co si se ptal v minulém dílu když si ten uživatel myslí, že, že jako on, on je v klidu a co už by si na něm vzali, a on se do toho, do toho kolotoče může v podstatě dostat úplně nevinnou, nevinným tady únikem uh, um, například hesla z, z, databáze nějaké, nějakého třetího subjektu, nějakého e-shopu ne, nebo nějaké, nějaké stránky. A tohle heslo pak může být zneužito k tomu, aby, aby, se na toho uživatele udělal nějaká forma útoku. Tady k tomu uh, existuje, ty si se na začátku sice ptal konkrétně na ty čísla karet, ale, ale já bych tady s dovolením uh, malinko odbočil směrem k heslům, že existuje uh, hezký web Have I Been Pound, uh -huh, uh -huh. Uh, píše se Have I Been kde vlastně uživatel si může jednoduchým zadáním své e-mailové adresy nebo, nebo svého jména ověřit, jestli se historicky stal obětí nějakého útoku, který byl, který byl zaměřený právě hlavně na hesla a často je to takové nemilé setkání s tím, že, že vlastně vidí, kolik těch různých, různých útoků a kolik hesel putuje internetem a, a v podstatě pro toho útočníka není nic jednoduššího, než uh, tady si zakoupit nějakou databázi uniklých hesel, uh, která je spárovaná s, s tvojí e-mailovou adresou, s tvojím jménem a pak jenom to samé heslo uh, použít uh, pro uh, tvůj uh, Účet na e-mailu, na, na Facebooku, na různých sociálních sítích, a, v internet banking a, a další věci. Takže a, tady jen a, vlastně odbočka k heslům a, a k tomu, že by, že by uživatelé měli dbát na to, jaké, jaké hesla používají. A ten nejzásadnější parametr, který by si uživatel měl sledovat, no je v podstatě úplně jedno, jestli tam má čtyři velké písmena, tři čísla nebo speciální znak takový makový, ten nejzásadnější parametr u hesel je jedinečnost, protože jenom takové heslo je bezpečné, které je jedinečné, které jste nikde jinde ne, ne, nepoužili a, a tím pádem samozřejmě musí být i složité, protože heslo tři jedinečné určitě není a, a ale vlastně to heslo je, je ten klíč ke všem těm informacím o vás, k těm vašim penězům, takže tady je určitě potřeba dávat si pozor. Existuje něco podobného, jako je to HVBNP pro ty kreditní karty? Protože já jsem použil tady ten web, a byl jsem trochu otřesený, tě, kde všude vlastně mám účet a co všechno už je venku, ale můžu si ověřit, že moje kreditní karta nebyla někde ukradena. O žádné takové služby hmm. pro uživatele nevím. Samozřejmě jsou softwary a služby pro společnosti, jmenuje se to Threat Intelligence Software, které poskytují podobné informace firmám, to znamená bankám, pojišťovnám a dalším, dalším společnostem, které. Sami o sobě hlídají, jaké informace o nich či už o jejich klientech například kolují na darknetu, na internetu obecně a snaží se minimalizovat tady tyhle škody a minimalizovat to, aby, aby oběh těchto dat byl, byl velký. Takže placené služby a, a, a formát tohodle vyhledávání určitě existuje, ale bohužel nevím o žádné, která by byla dostupná pro běžného uživatele. Super, děkuji, budu věřit svý bance. A už jsme tak nakousli tohleto téma, tak pojďme se tomu důkladně pověnovat. Jaký jsou teda nějaký základní pravidla ochrany? Teď jsme řekli unikátně hesla, neopakovat hesla u různých služeb. Tak co všechno ty by si doporučil, abych já jako uživatel minimalizoval riziko toho, že, že mě někdo probourá? Tak, v o... V prvém radě je potřeba, a na to se častokrát v různých, v různých doporučeních, v pravidlách, jak se chovat bezpečně na internetu, častokrát se dovíte právě, jak si vytvořit heslo, jestli má tam být velké písmeno, malé písmeno, ale, ale častokrát se zapomíná na ten jeden ze základů, a to je aktualizovaný systém. A ne, nemám na mysli jenom aktualizovaný systém, operační systém vašeho telefonu nebo, nebo notebooku, ale, ale i, i aktualizovanou aplikaci, kterou používáme doma, ale i hardwareové záležitosti, jako například Wi-Fi router nebo mm -hmm. uh, IoT, uh, internet věcí. Každý dneska máme doma inteligentní, nebo většina lidí dneska už, už má doma inteligentní žárovky, mm -hmm. uh, různé další prvky inteligentní domácnosti. A tady ty věci vyžadují nějakou aspoň základní zprávu a základní aktualizaci, protože v případě, že aktualizované nejsou, tak je velká šance, že jsou zranitelné a že tam jsou nějaké zranitelnosti, které tam, či už omylem nebo, nebo nějakou jinou chybou, se, se dostaly tuhle zranitelnost pak může jakýkoliv útočník zneužít právě tím, že, že nám pošle nějaký phishing, který, který bude, bude používat různé odkazy a instalace různých aplikací, které tu zranitelnost využijí. Takže aktualizace systému, i když se to častokrát zdá jako otravné, že to na mě vyskakuje mm. tady nová verze operačního systému a aktualizaci nemáte aktualizovanou a podobně, tak, tak je to jeden ze základů, co by, co by každý uživatel měl dodržovat, aby se cítil nebo aby byl v bezpečí. Druhá věc je určitě právě ta práce s heslem, jak jsme se bavili o tom, aby to heslo bylo jedinečné a složité, tak ještě předtím bych vypíchnul, co se častokrát stává, je, že uživatelé používají defaultní heslo na různé přístupy, či už k systémům, ale například i právě k hardwareovým prvkům, jako, jako je ten Wi-Fi router, přinesou si domů nějaké zařízení, bez rozmyslu ho zapojí do sítě. A, a to heslo, které tam je defaultní, častokrát o, bývá jednoduché a, a jednoduše, jednoduše o, rozlousknutelné a opět, je to, je to úplně jednoduchá cesta, kterou tím vytvoříte útočníkovi, tak, aby se naboural například o, do vaší, do vaší Wi-Fi sítě nebo, nebo o, do jakéhokoliv da dalšího zařízení, které je, je takhle přístupné. Takže určitě práce s heslem, tady zmena Defaultního hesla a, a, a vytvoření si jedinečného, dostatečně složitého hesla pro aplikace, které používám. Co si myslíš o nějakém zprávci hesel, tak abych si byl schopný tohle pamatovat, tak není to jako třeba v mých tak nějaký jako software, kterýmu důvěřuju, nebo přímo implicitně v systému správce hesel? Určitě správce hesel je, je, ideální, ideální volba, protože častokrát ta složitost toho hesla, když by měla být úplně optimální, tak není ani v lidských silách si to heslo zapamatovat. Ty jako dnešné, dnešné, dnešné password manažery používají tak složitá hesla, že, že, že než bys to tam vyklikal, tak, tak, tak máš z rána oběd a tyto systémy umožňují to, že uh, automaticky tě přihlásí vlastně uh, na tvém zařízení. To znamená, ty si to heslo ani pamatovat nemusíš a, a, a vůbec ho ani nevíš, protože je složené z uh, teček, čárek, výkryčníků, paragrafů a ne, nevím čeho. Uh, a, a tobě je úplně jedno, jaké to heslo je. Uh, celou tu práci za tebe za tebe dělá ten, ten password manager. Další, další prvek, který, který uh, určitě je potřeba zvážit, tak je dvoufaktorová autentizace. Uh, to znamená u uh, přístupů, které jsou pro tebe nejkritickejší, to znamená internet banking, uh, e-mail, uh, sociální sítě, tak uh, určitě používat dvoufaktorovou autentizaci, kdyby náhodou uh, heslo uniklo uh, nějakou cestou, tak, tak vždycky je tady to dvoufaktorové ověření, které, které zabrání tomu útočníkovi k tomu, aby se tam dostal. Mluvíme teda konkrétně buď o SMSC, která ti přijde, je potřeba, aby jsi aby ji potvrdil, případně jsou i speciální aplikace, které vygenerují kód, pomocí kterého se umíš, umíš do toho systému dostat. No a, a pak a, na závěr a, taková ta klasika neklikat, a, nepřipojovat, neinstalovat. Uh, vys prostě neklikat na ty odkazy v, no. v, tom, v tom mailu, v tom phishingu. Vždycky si dvakrát rozmyslet, jestli naozaj ten odkaz je to, kam, kam se chci dostat, jestli to uh, nemůžu uh, vykliknout uh, přes klávesnici uh, do toho okna, okna já sám, abych se tam dostal. Uh, nepřipojovat, nepřipojovat se do, do neznámých sítí, uh, Různé, různé, otevřené Wi-Fi sítě v rámci nákupních center, letisk a podobně. To bývají většinou hezké, Hezké spoty, kde, kde různí útočníci polují na to, aby u, u, ukradli nějakou komunikaci, která na té dané síti koluje, případně cokoliv, co tam bude bude k dispozici. No a poslední věc neinstalovat aplikace bez rozmyslu, určitě neinstalovat aplikace mimo ověřené zdroje, to znamená klasicky o, na Apple, na Androidu, na Microsoftu o, oficiální úložiště k tomu určené, k tomu, abychom si stáhli aplikaci a zároveň si i dát pozor k tomu, co si vlastně konkrétně instaluju do toho zařízení. Jestli tu aplikace jako naozaj potřebuju, častokrát se udává takový hezký případ se svítilnou. Hmm. Každý telefon dneska má vzadu, vzadu tu diotku, která svítí a, a, a jsou na to různé aplikace pomocí, které můžete tuto diotku ovládat, aby vám to dělal hezký stroboskop nebo různé stmívání, zesvětlování, a podobně. A Když se pak podíváte na, na práva, která uh, tyto aplikace vyžadují od vašeho telefonu, tak kromě toho, že by tam samozřejmě mělo být vypnout, zapnout diodu, což je asi, asi úplně v pohodě, tak uh, tyhle aplikace si pak uh, žádají o právo přístupu k našim uh, GPS lokalitě, k uh, fotkám a, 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 a další věci, které vůbec ta aplikace nepotřebuje. A není ani na první pohled eh, jako. Jasné, že by, neřekl bych, že tato aplikace pří, přímo musí být nějaká podvodná. O, on, ono to jako vůbec nemusí být tak, ale ale tyhle, tyhle přístupy vůbec ta aplikace nepotřebuje a rozhodně bych si takovouhle aplikaci no. neinstaloval. Samozřejmě, když mám například aplikaci MAP, která používám navigací, tak samozřejmě GPS lokalitu snímat potřebuje ale u různých her, hmm. u různých podobných aplikací jako ta Dioda, tak, tak určitě bych si na to dal pozor, k čemu všemu ta aplikace žádá přístup. Já si pamatuju, když mi bylo, já nevím, 17, tak jsem chodil s holkou a její táta nedával svoji platební kartu vůbec z ruky. Vždycky v té restauraci museli za ním přijít a, a hlídal to. Nevím, jak to dneska on dělá online, už jsem ho nějaký pátek neviděl, ale říkám si, jestli nějaký způsob, jak se teda vyhnout tomu, že si někdo tu mojí kartu ukradne, její údaje. No, určitě zase. V tom reálném světě platí to pravidlo toho táty. K tomu mám hezkou příhodu, když jsem zrovna teď uh, hodinu dozadu uh, šel sem za váma, tak jsem tady uh, dole při uh, studiu platil uh, parkování. A přišel za mnou starší pán, který mě požádal, jestli bych mu mohl kartou zaplatit v tom, v tom parkovacím terminálu na půl hodinu tady parkování. Vyklikal jsem mu to tam, on mi dal jeho kartu do ruky a já jsem to tím zaplatil. Kdybych měl trošku horší úmysly, tak tak v podstatě už mám tu kartu k dispozici a můžu si s ní dělat, co budu chtít a nakupovat. Povodnání. Takže první pravidlo určitě nedávat tu kartu z ruky a, a, a hlídat si ji. Kdysi dávno a, si pamatuju, jsme jsme dělali různé, a, různé penetrační testy na, a, na kreditní karty, alebo teda platební karty, které začala taková doba bezdotykových platebních karet a, 4, 5, 6 let dozadu a v podstatě těm kartám, když se snímáte bez dotykově, že jo, nepotřebujete ten dotyk k tomu, aby to prošlo terminálem, ale je tam nějakých pět centimetrů možnost to, to se snímat, tak, tak se dělali různé pokusy, že lidi jezdili metrem a, a mačkali se na lidi a, a, a snímali takhle, takhle tyhle karty. Takže to je další, další model toho, jak, jak ten podvod lze udělat, avšak pak ty podvodníci zjistili, že než by takhle za den se snímali pět karet někde v metru, hmm. tak, tak, jsou efektivnější cesty, jak ty karty získávat. Každopádně, kdyby někoho trápilo tady to, tak jsou k tomu speciální peněženky, které jsou z hliníkové, nebo maj, mají, v sobě nějaké hliníkové folie, které zabraňují tomu přenosu jako takovému, to znamená ten bezdotykový, ta bezdotyková platba pak je možná jenom, když, když tu kartu vyndáte z té peněženky.

Ale, ale určitě tady to je, je další cesta, jak, jak, jak si dávat pozor. Další v tom, v tom reálném světě určitě příběh výběru, výběru peněz z bankomatu. Mm. Dávat si pozor, kde si ty peníze vybírám. V podstatě jsou dva také způsoby, jak útočníci v tomhle postupují. Jedna je, že mají svoji vlastní klávesnici, kterou umístí na bankomat když, když kartu vložíte do bankomatu, tak samozřejmě kopírovací zařízení přečte tu kartu a pak ten pin, který vyťukáte, tak vlastně zůstane ten otisk v té jejich klávesnici, to znamená, takhle se dozví ten, ten pin. Druhá cesta pak je, že jsou tam různé minikamerky, které snímají ten pohyb vašeho prstu. Případně ještě pak třetí, že někdo stojí za váma a v podstatě jednodušeho odkoukne ten ten pin. A, Každopádně tady si určitě dávat pozor, a, základní Pravidlo vždy vybírat v oficiálních bankomatech dané banky, které jsou většinou u poboček. To znamená snažit se minimalizovat používat bankomaty, které jsou různě v centru, jenom hmm. prostě bankomat stojí někde, někde pomimo od nějakého neoficiálního, neoficiálního provozovatele, nebo nechci říct neoficiálního provozovatele toho bankomatu, ale není to přímo bankomat dané, dané banky. Uh, tyto bankomaty častokrát nebývají pod dohledem hmm. uh, ty bankomaty, které jsou v bance, v pobočce, tak jsou kontrolované, jednak jsou za nějakými dveřmi, ke kterým se dostanete uh, jenom po. Uh, buď vstupu v oficiálních hodinách, nebo pak, nebo pak přes vaši kartu. Je tam 24-7 ostraha, je to pod, monitorem, pod monitorem, pod kamerovým dozorem, takže, takže určitě preferovat tady tyhle, tady bankomaty k výběrům. No a v tom online prostoru potom? Potom, když se dostaneme do toho online prostoru, tak tam určitě dbát na výběr toho obchodníka. Jednak teda, než nakoupím dané zboží, nebo než se rozhodnu tam vůbec zadávat ty údaje o té kartě, tak se podívat, co to, je, co to je za obchodníka, jestli to není nějaký podvodník. Častokrát už jsou reference o, o daných obchodnících na, na webu, to znamená, stačí si, stačí si zadat danou společnost do vyhledávače, případně se podívat na jejich Facebook, na jejich Instagram, jestli komunikují s uživatelema, jestli tam nemají 150 negativních referencí za poslední dva týdny. Uh, rovnou, rovnou, u nich, že jsou to podvodníci a podobně. Mně samému se párkrát stalo, že mě někdo z rodiny požádal tady v Praze, ať vyzvednu zboží, uh, pak jsem si uh, zadal do Google tu adresu a, a zjistil jsem, že tam je díra v zemí místo toho, aby tam byl nějaký obchod. Takže, takže určitě, určitě si tady na to, na to, dávat pozor, než vůbec nakoupím, tak, si, tak se podívat na referenci toho daného obchodu. No a, a když už Potřebuju teda, nebo se rozhodnu, že budu platit, ale pořád nemám 100% hmm. jistotu, že, že ten, ten daný obchod, obchod je v pořádku. Tak většina bank dneska poskytuje službu virtuální platební karty, která vlastně vygeneruje k vašemu účtu jednorázovou platební kartu, kterou můžete použít pro ten daný obchod ale v případě, že by, že by z toho obchodu ty data unikly například a někdo by chtěl tuhle kartu zneužít, tak už ji nezneužije, protože byla vygenerovaná pouze pro ten jeden daný, daný o, obchod, a který už proběhnul. Takže tohle je určitě taky cesta, jak, jak zvýšit o, to zabezpečení o, každého, každého z nás. Co třeba taková banální věc jako limity na té kartě? Určitě o, není, není od věcí věnovat se i tomu, jaké limity mám, či už na kartě, alebo na daném účtu o, o, nastavený. To znamená hlídací, kolik můžu utratit za daný den, za týden, za měsíc. Samozřejmě může být den, kdy například ne, kupuju, mám nějakou větší transakci, tak si v internet Bankingu hmm. tyhle limity můžu zvýšit, znížit, jak potřebuju, ale asi není potřeba, aby tam každý den každý z nás měl nastavený půl milionový limit. Hmm. To, Tady, tady, to je určitě dobré si hlídat taky. Ivane, kdybys měl možnost teďka poslat SMS-ku každému Čechovi a každému by došla, co by v ní bylo? Jakou radu by si dal? No to byla úplně hezká příležitost k nějaké phishingové kampani. <laughs> <laughs> takže, <laughs> takže, krom toho, že, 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 bych, uh, že, bych, zvažoval nějaký phishing s odkazem na moje číslo účtu, <laughs> ale ne. A hele, určitě by to nebylo nějaké, nějaké, dlouhé, prostě moudro, jako za mě to nejdůležitější je, je vždycky Používat tu hlavu. A, a teď nechci, aby to znělo s nějakým pejorativním významem, ale ale naozaj, jako když, když někam posílám peníze, když klikám na nějaký odkaz a promyslet, jestli, jestli to je potřeba, a jestli to slouží těm účelům, ke kterým chci, a, a a to je, to je za mě, za mě to nejdůležitější. Můžeme mít technologie jakékoliv, a, a to se vždycky píše všude, že ten a, uživatel je ten nejslabší článek, a, a tak to prostě je. A, takže, takže zkusit se vždycky zamyslet nad tím, jestli to, co dělám, tak a, tak dělám správně. Děkuji moc za naše informativní povídání, Ivane. Já taky moc děkuju a, a, a doufám, že, že to bylo přínosem pro uživatele a vám, drazí posluchači, děkuji za vaši pozornost a za váš čas a budu se na vás těšit u dalších dílů našeho podcastu o prevenci kyberkriminality. Tento podcast vznikl v rámci projektu Kraje pro bezpečný internet za laskové finanční podpory Středočeského kraje. Výrobu podcastu zajišťoval vzdělávací institut Středočeského kraje VISK.